Kopřiva tady postoupil celkem hladce do hlavní soutěže Challengeu na Štvanici, když porazil Tomáše Machače 6-1, 6-2. Vítku, jak se rodila tahle ta výhra na začátek? Byť teda výsledek jednoznačný, tak o ty gamy jsme se v prvním setu, nebo hlavně na začátku vždycky těch setů hodně tahali. Zrodila se, nevím, byl jsem poctivý, nějak jsem ty gamy překlopil vždycky na svou stranu, takže proto ten výsledek je takhle jednoznačný a vyhrál jsem. Vy jste vlastně stejného soupeře už jednou porazil podobně výsledkově jasně. Myslíte si, že na něj máte hru, že na něj umíte třeba? No, nevím, čím si to vysvětlit. Hrál jsem loni s Tomášem, on ještě jakoby mladý, takže on to má určitě hodně před sebou, ale jak loni nebo dneska se mi nehrálo s ním špatně, takže ale jestli na něho umím nebo neumím, nevím, čím si to vysvětlit. Každopádně jsem za to rád, že to bylo takhle. Jak jste sledoval vůbec, jestli se dostanete do kvalifikace a jak jste se připravoval na turnaj? No, tak tohle to bylo náročnější, protože ta kvalifikace neměl jsem vlastně vůbec jistý místo. Přijel jsem tady včera na to zkusit se zapsat. Tak nějak jsem teda doufal, že se dostanu, což se nakonec povedlo, no a pak už to jsou fofry, no, pak už jsem se dozvěděl soupeře a tak dále, kdy hraju a už byla příprava jako na normální zápas. Jak je tohle pro tenistu těžký vlastně, kolik hodin času má na to a musí mít asi nejspíš nějaký plán B, předpokládám, kdyby to nevyšlo, tak co potom? Tak kdyby to nevyšlo, tak bohužel, no, masmu, čekal bych tady, jestli by se někdo odhlásil nebo neodhlásil, ale takhle, no, záleží jak to vyjde, ale vždycky tam nějak ten prostor na to připravit se je, každopádně záleží, jak je člověk ready nebo není. Teď jste v hlavní soutěži, to je super, jak se vám líbí místní prostředí, celkově lidi, fanoušci a všechno kolem? Jo, mně se tady ten turnaj vždycky moc líbí, protože ať už je to spojený jakoby i s těma, i s ženským turnajem, tak ta organizace je vždycky superová. Je to tady na hodně vysoké úrovni, hraju tady vždycky každý rok. Teďkom jako myslím, že třetí rok v řadě. A jo, moc se mi tady líbí, je to tady paráda, no. Kombinovaných podniků se ženami moc není, tak jak se vám líbí, že se můžete podívat třeba i na holky a naopak, že oni můžou přijít zafanit vám? No, tak moc toho není, ale jako takhle to nevnímám, no, že bych se šel podívat nebo nešel podívat, spíš takový to, že je tady hodně lidí, hodně lidí se tady pohybuje, tak nějak se zase se třeba vidíme po nějaké další době s nějakýma lidma, takže jako z tohohle pohledu je to zase hezký. Vítku, díky moc, ať se daří, stejně jako dnes. Jo, děkuju.